Los Santos. Cheers. Ahoj všichni, vítám vás u poslechu buď na Spotify, na webu Apple Pie Production nebo na mém osobním YouTube. Rozhodl jsem se natočit takové krátké info, jelikož už po prvních dvou epizodách jsem narazil na spoustu lidí, kteří nechápou, o čem vlastně tenhle projekt je. Takže v krátkosti, projekt VTLS podcasty je čistě mým osobním projektem, nemám žádné editory a video edituju minimálně kvůli autentičnosti. Chci, aby to prostě bylo reální a byly prezentovány reální názory mýho hosta. Proto mám podobný způsob rozhovoru tak rád, protože to dává minimum času na to si odpověď rozmyslet a tím pádem host řekne to, co si opravdu myslí, což je třeba problém u psaných rozhovorů. Hosty si taky vybírám já a to podle zajímavé historie nebo třeba kontroverze z historie, aby bylo stále dostatek témat k diskuzi. Nikdy si teda nevyberu člověka, který nehrál aktivně na VTLS nebo podle mě nemá co říct. Ve výběru hostů si samozřejmě nechám poradit, ale následně si udělám research a když nenajdu dost zajímavých témat, podcast padá. Stejně tak nebudu dávat prostor urážkám nebo věcem, o kterých se bavit nechci. Proto rozhodně nedám prostor někomu, kdo veřejně uráží portál GTA Multiplayer nebo třeba propaguje cheaty. S podobnými rozhodně nechci mít nic společného a už vůbec bych s nimi nemohl vést objektivní rozhovor. Osobní útoky ignoruju, každopádně rozhovor je necenzurovaný, takže pokud host něco zmíní, nic s tím neudělám. Nikdy ale nereaguju ani nerozvádím myšlenku, pokud se jedná o útok na nějakého hráče. Pokud se řeší někdo, kdo má za sebou nějakou kauzu, logicky kauza bude probrána z jeho úhlu pohledu. Nemůžeme čekat objektivní názor od účastníka nějaké kauzy. Podcast je tedy hlavně o pokecu dvou lidí, kteří si přišli promluvit o nějakých tématech. Ve VTLS podcastu těmi tématy budou témata z herních serverů a tak se tento podcast bude vždy věnovat herním serverům portálu GTAMultiplayer.cz. Já vám děkuju za podporu, poslech, snad i pochopení a doufám, že jsem odpověděl na všechny vaše otázky. Díky a slyšíme se u dalšího rozhovoru. Stiffy.